Šalalajlalajlalaj. Toto si zpívam, keď som dobre vysraný. Šalalajlalajlalaj. Všetko mám piči a si má sera. Oši, ale vypadá to krásně úplně. To je krasavec, to je krasavec, oši, jak je se řetízkuje, vole. No nic, oši, tak první, vole, pojď. Ty vole, ubíral druhý. Už mám žízeň, oši. Jsem si něco budu říkat za hodinu, ale mám žízeň, vole. Teďka pět 10. panák, no. Se schyluje. To je hrozný, to utíká. Uši, jaký máte zkušenosti tady s takovýma věcma? Dělali jste to někdo někdy? Nějaký tady ty sračky? Jo no, kolik z vás bylo, vole. Nějaký tady tyto? Já jenom jestli bychom si měli donést nějaký kýbl, vole. Ono se vám to lehce říká, možná, že je to sranda, vole, ale... Jakmile do sebe dostáváš, vole, určitý množství alkoholu pravidelně po nějaký čas, přes hodinu a půl, vole, v podstatě, tak to je jeba, vole. A když bude náhodou někdo blít, a bude třeba minuta navíc, tak budeme muset dát, vole, budeme muset obou ručku dát. Tak trošičku už to, vole. Už je mě horko, vole, trošku, vole. Já bych asi otevřel okno, už vole, už mě polívá horko trošku, vole. Tady se topí, vole. To je prdel. No ale to nebude topením. Já si půjdu prcnout, ale. Takže já si musím dát teďka 2 panáky. Vlastně 3 si musím dát, jo. Tak teďka dám 3, dám 3 a budu mít 3 minuty na hajzlu. Jenomže, jo, ale jak přijdeš, tak... A ty to bere podle tady tohohle, Valíka, protože já si to musím vstoupit, takže... Takže ty budeš mít o 3 víc, vole. Já mám 17, ty máš 19, tak vypadni. Mám 3 minuty. Máš do 20. 20. dáváš. 20, tak ho nalij. Borec má ještě jeden. Máš ještě minutu, vole. Nemám minutu, vole. Tak 19, jeden oba. Teď, vole. Tak já si pozadu jeden, tak počkej. Tak jde 2, dár. Jeď. A já jsem v pohodě, oči. Já jsem dal 3, takže... Do 3 čtvrtě, jo. Oši, 40. panák. Pojď mi rky mrdám. Co je, vole? Na co chyjem, piče? Kdybys věděl, co jsem teď dělal, vole. Jsi to vrátil? Bude to mám vrátil, oši. Teď jsem bojoval, hoši, to byl boj. On to neviděl, ale to bylo tady, vole, to se odehrávalo tady v krku. Chutná ti to, teď už, chutná ti to. Ne, nechutná, vole. Už to taky nechutná, už je to horská hovadina, pičo. Už to není pivo, vole. Už to není pivo, vole, už je to taková, vole, horská sračka, vole. Chceš prozradit kouzlo? Jak jsem to rychle tak stihl? Jsi to pustil nohavicou? Nerožínal jsem a hned za dveřma jsem vytaval péro, vole. Takže pochcaný celý hajzl, vole. Pojď ale. Dár. Co mám vypadnout z okna, uši? Uši, vole, málo jsem vysel. Za jednu ruku jsem ale vysel. Za 5 kilo, ale. Uši, za 5 kilo se tady pověsím z okna, jo? Po dalším se půjdu, vole, vypustit trošku. Nerožínej a šulina vytahuj už za dveřma a dáš to, vole. A kdo to bude uklízet, vole? Já, vole, zas. Madrid. Pojď, ale já musím stíhat, vole. Nejvyšší sledovanost je u nás 130 lidí. Navazané cifle, zaciflený cecký kůna. No, a jde. Kde je ta nula, vole? Kanula. Dej tam nulu, vole, jak máme pade. Co to je jako piča. A už jedem stejně jedna pade. Ty pičo, to jsi vyklačil, vole, jak... Ty pičo. Pičo, to je hnus, vole. Polovina za sebou. 1, 1, 2, 2, 3, 3, PCVP, vole, serus. Teď jsem ho zdravil, čekal. Teď jsem ho zdravil a trvalo něco tak... Ale neřekl jsi to, že? Půl minuty. A já piču si jdu a... Ty jsi to nedal nabíjet, vole. Ne, vole. Už ti říkám, dej ho nabíjet, vole. Kolik je? 0,5, Tak vole. pojď, vole. 3, 2, 1. Tak. My pijeme jen tak, to je sranda, ne?
Zdravím vás, Máme- teplí červenci, Sims. Oši, zrovna máme 60. panák. Ičo, teď jsem to polkl. Ale mám 60. Počkej, tam je strašně moc lidí, vole. Oši, Nestíhám, vole. proč pijete? Jen tak, víš co? Já už jdu, vole. 1, 2, 3, 4, vole. Zvracej, kámo. Pojď, vole, pojď, vole. Pičo. Jo. Jo. Jo, tam, oši. První kole tam. To byl ten, vole, twister, vole. Jo, je tam. Jo. Oši, teď nevíme, co píšete, vole. Dívej. Sorry. Ani, to je kam dál, vole. Oši, máme tady 8... Máme tady... To není vidět, vole. to vidíš, vole. Já musím takhle, dívej. No ty, vole, hoši. Tak pově. Pojď, ale. Oši, to je co? Pečivo chleba, 4 rohlíky. Já to neznám, vole. A vím, že jsou tam 4 knedlíky, ne? Tomu se jedinský guláš, 4 knedlíky. Pečivo, Chleba, 4 rohlíky, k tomu se jedinský guláš, 4 knedlíky. 10 panáků a hotovka, vole. Ale já bych to zvedl na 200 panáků. Takže... Prostě No, 500 ale dneska, vole. Borec ještě neblil. On to dává prostě, on to dává s čistým štítem, vole. Nechápu to, vole. Já jsem jak kráva, vole, 4 žaludky, vole, na pána. Jestli se nepoblíž, tak tohle se to nebaví. Ale jo. Jo? Už? Krizovečka? Udělá. Byla krizovka? Ne, A bude to pod kolesě. to rozdechá další. 7 panáků, vole. Jágr je blázen, vole. Dneska 14 nových lidí tady máme. Prasáci jste, vole. Pojď video. Dělej pěn, vole. Jsme v nebluzu, vole. Pojď. Jedem, vole. Jedem, vole. Kurva. Jedem, vole. Jedem, kurva. Jedem, vole. No, jo, vole. Ty 90. co teď to zajebal, hoši. To ještě dám, vole. Pojď. Bez blídku to zvládnu, vole. Hoši, myslel jsem, že to dám, ale... Hoši, je to nový, je to nový příspěvek. To jsem měl natáčet, ty vole. To je jak když se proto neřekla, vole. Ty vole, hoši. Pojď, to je půl kybla. Nedělám si prdel. Nedělám si piču. Půl kybla v hovne. Hoši, jo, vole. Ale jdeme, vole, pojď. Dělej, máme spuštění panák. Dělej, vole. Už jedem, vole. To dokončíme, už jenom zrovna jsme zlomili hranici. Ajaj, co je? Oši. Zrovna jsme pokořili
100 panáků za 100 minut. Takže A já bych šel dál, ale. já myslím, že forma, jako ještě máme pivo. Máme ještě pivo, takže jedeme dál, jo. Už nebudeme řešit čas, ale furt máme pivo. Takže pijeme dál, ale už na to nevím, ale dali jsme to.